jsem... Co je to? Jako, já nevím, ne, asi líma to asi nebude, ty vole, už. Tak já prskám, ty z té klimatizace nějakou dobu. Tak vás každopádně všechny zase rád vidím u dalšího streamu, který jsem koukal, že se vlastně po sestříhání na jednotlivé díly, jakože v tom na mém YouTube kanále si u vás získalo obrovskou sledovanost a hlavně pozornost. Tak jsem si říkal, že v tom budu pokračovat, protože ten způsob vydávání dalších a dalších let's playů vám asi dělá radost a hlavně mě to i neskutečně potěší. Co je tady mezi tím nového? Já vám to ukážu. Doufám teda, že na to budete nahlížet nějak normálně, protože já teda jsem si stáhnul tady nějaké kosmetické módy a ujišťuji vás, že se jedná opravdu jenom o kosmetické módy, nejsou to žádné módy, které by vás měli nějak zesílit nebo něco. Jediné, co jsem snad dal trošku zesílit, je jenom rychlejší obnova materiálu, protože pak to železo trvá strašně dlouho, než se obnoví a já ho třeba budu potřebovat trošičku víc, abych jsem si udělal třeba ještě štít a nějaké další věci. To je to nějak blbné. Asi budu muset některé ty módy možná smazat, nebo ne smazat, ale odinstalovat je, protože to vypadá, že se s tím asi ta hra nějak nechce pohodnout nebo něco. Když tak pardon, já se musím vysmrkat, jak jsem si prsknul, tak se mi spustila rýma. Tak jo, jsem zpátky. Jinak tenhle ten stream bude běžet asi zase jenom maximálně dvě hoďky a nechci moc, aby to běželo moc dlouho. Protože pak mám ještě práci, jestli chci ještě udělat na zítra oběd. A jak já to tady udělám? Já totiž přemýšlel, že bych tady zkusil udělat nějakou střechu, aspoň trošku. Nebude to možná asi moc úplně vysoký, přece jenom... Nebo uvidím, no, jak se na to nějak podívám. Tady jsem si ještě stáhnul kosmetický mod pro vyrobení kovárny, aby vypadala stylově jako trpasličí kovárna. Ale je to prostě klasická kovárna, jakou znáte z Arku, jenom to je kosmetická úprava. Jo. Tady vidíte třeba kopí, sekery, jenom prostě všechno. Různé. Tady už mám, koukám něco na dálku, jo, to jsem se zrovna naučil kuši. Tady aspoň vidíte, že jsem dal na vaše rady a naučil jsem se engram na kuši, který bude docela potřebný, hlavně proto, když pak budu třeba chodit lovit do vody nějaké ty dyny nebo žraloky a podobné věci. Nevím teda, jak tady ta platforma bude stačit na to, aby mě ochránila před zvěří z té vody. Přece jenom zatím jsem se ještě nesetkal s mosasaurusem anebo krakaticí nebo něčím. Kdo ví, ale jestli to je vůbec v té základní hře, ale asi to tady možná je, protože jsem koukal, že v nějakém videu to ukazovali, jak se to dá okočit, nějaký Slovák to tam ukazoval. Možná ho budete znát, já tam na něj koukám teprve krátce. Jo, tady harpunářský šíp, to si pak musím naučit ještě harpunu, nebo to taky asi nebude hned, anebo se podívám, kolik mi zbylo těch engramů. A tady to všechno, co tady vidíte, to jsou ty engramy, ty jsou vlastně takhle i od toho nulového toho. Jo, ty se normálně... No, ty se naučej už když jste třeba level 1. Tady to teda nevím, co je tohleto zač. No. Může být vyroben pouze v Arsenal Anvil. Aha, ale tam tohle dává nějaký větší počet zkušenostních bodů. Hele, já teda přemýšlím spíš, že některé tyhle módy asi možná odstraním, protože mi přijdou, že až moc zjednodušují tu hru. Teďka teda ale asi to dělat nebudu, bude stačit jenom, když je prostě nebudu zapínat, protože víte jak, ono, asi to možná dělají trošku i ty módy, že oni ty módy zpomalujou spouštění té hry, takže proto se mi to teďko nechce nějak tady s tím prdět. Já se tady asi naučím dřevěný plot, protože proč by ne, mohl bych teda tady udělat tu věc, že bych nedělal žádný tady ty zdi. Sice by to byla jako by loď, ale já si to chci udělat stylem, že to prostě bude jenom takové něco jako člunek. A aspoň něco, že na tom bude. A hlavně jako ty zdi bych pak ale časem asi dělal, až budu dělat železnou tu loď, až se naučím i ty železný engramy. Já teda jako hlavně budu doufat, že mi tady mezi tím nebude někdo chodit do pokoje, abych zase šel něco dělat, jako jsem se to chvíli pustil. Tady ten mod, ten trunk něco, nevím co to je, jsem si stáhnul sice taky, ale nestával jsem si ho proto, že bych ho chtěl, ale spíš proto, že mi byl doporučen, tak jsem si ho zkusil tam dát. No. Když tak ho pak taky třeba odstraním. Když to třeba bude hodně zjednodušovat hru, tak proč ne. Hlavně teda se pak musím naučit ještě ostatní ty sedla, protože koukám, že hodně těch sedel jsem se ještě nenaučil. Tady se teda pak musím vyrobit tu první zdroj, nebo kožešinovou čepici, prostě kožešinový oblek. A na ten si pak dám tady ten kostým toho trpasličího vojáka z Erebru, že jo? A ten se naučíte, prosím pěkně, tady ten oblek tady v té kovárně, jak je na tom ten prsten. Protože tady si vlastně můžete vyrobit všechny tady ty možné věci, struktury, no tak Gondor, tam se naučíte maximálně tohle, to ani pořádně nevím, co to je. A mě zaujaly ty dwarves, protože mají tady na vyrobení tu jejich krásnou Erebor chest. Bohužel nemají rukavice, jo, což se asi dalo i čekat, že to tady nebude. Ale víte jak, ono, vy nasadíte tu čestku a ta čestka už má takhle ty rukavice, takže jako, když se takhle oddálíte, abyste to měli jako navenek, tak budete mít prostě navenek tenhle ten celý kompletní oblek, nebo vlastně brnění. Ono zase, jo, není to žádný oblek nebo brnění, které by vám zlepšovalo brnění a byli byste v tom odolnější, jo. Je to jenom kosmetický, je to jenom kosmetika. Tady pak můžete nějaký štíty, tak tyhle ty štíty mě zase až tak nezajímají. Musel bych fakt najít jenom nějaký. To je na boty zase. A já jsem ale chtěl něco od těchto košů. Hele, tady Erebor Shield. Jo, to je hnedka tady nahoře, tak paráda. No, jenomže. Co? Počkat, vyrobil jsem to? Jo, já už to vlastně tady mám vyrobený, já jsem taky blbec, že já jsem si to neuvědomil, já už to mám tady vyrobený. Tak já to asi tady dám do nějaký z těch skříní, protože jsem si jich tady udělal hrozně moc, těch skříní, a bylo potřeba mít trošku zásoby. Chytin, aha, tak to už tam... Aha, dal jsem tam chytin, paráda. Jenom teda cementovou pastu potřebuju a nějaký ten, že jo, potřebuju tady. Já se podívám, nakolik mě vyjde ta výroba toho štítu. A jako, když tak se nebojte napsat, a když by to fakt bylo jako čítování, tak já ho ty mody pak zruším, no, co se dá dělat. Jenom teda teďko bych docela se potřeboval porozhlédnout trošku po okolí, abych věděl, kde se tak nějak dají nejlíp ještě nějaký ty železa. Teďka teda jsem tady trošku v tomhletom okolí teda. Protože, a vlastně to už jste si všimli, že já se nenacházím na tom stejném místě, jako jsem byl předtím, jo. Protože jsem si říkal, že udělal jsem si prostě barák na vodě. A ještě ho pak možná upgradeuju. Nevím, jestli teď. Musím najít nějaké vhodné místo pro to. A co se týče tohohle vodu, tak ten dřevěný foundation bych tam mohl asi nechat. A jenom bych udělal ty jako po vzoru trpasličích jakoby staveb. To jsem si mimochodem stáhnul taky, ten mod. Mám ho tady dolejš. Zajímavé je, že tyhle ty dwarven si můžete stáhnout, teda jakože je budete mít i v inventáři. Jako tady v tom vyráběcím inventáři. Ale pak zase, když to, tak já se tady odpojím z toho a ukážu vám to, protože vy si to můžete zároveň snad dělat i tady. Jo, kde to je? Dwarven. Tady. Jo, můžete si to postavit i v kovárně. Tady pak můžete nějaký Dwarven Fabricator, nevím přesně k čemu to je. ale potřebuju k tomu krystaly, ledek, ropu, ingot kovu a cementovou pastu. Naštěstí všeho málo, takže nic moc, jako na, co by jako lezlo hodně do materiálu. A já teda jdu ale už konečně vyhledávat nějaký to místo, protože vy asi chcete vidět, jak taky budu někde trošku courat. A bacha, žralok, přímo pode mnou. Ale zatím jsem si teda už jako na starších streamech jsem si všiml, že oni tyhle ty žraloci snad po vás nepůjdou, když se přímo nad nimi plavete tady jako v tom vašem vylepšeném voru. Když tak já si zase budu trošku hlídat ten čas, protože já zase chci mít ten let's play, každý ten jednotlivý díl chci mít na 20 minut. Jo, tady mi bude trošku překážet v rozhledu ten krab, jo, ale já bych ho asi možná mohl udělat, aby to trochu vypadalo, že bych tady měl aspoň tu část, bych měl jakože obytnou, že by to bylo jakože to, prostě klasický barák, ale zase aspoň ten předek bych mohl mít jakože bych ho měl jenom oplocený a sloužil by prostě jenom jako taková venkovní část té lodě, že jo. Tamhle naproti bych asi radši moc neplul, jako koukneme, co tam je, ale já myslím, že tam bylo hlavně hromada těch T-Rexů, jo, a to se asi pro můj level zdaleka nerodí. Jo, to je strom, já už jsem myslel, že tam je něco, co bych měl vědět, že tam je. Tady ale teda se fakt musím zkoušet trošku koukat, aby náhodou pode mnou nebyly nějaký potvory, protože já tady v těch končinách ještě nebyl. Nebo možná, že byl, já už nevím, trošku jsem za kamerou zkoušel farmit a říkal jsem si, že prozkoumám část mapy, abych tak nějak věděl, kam popluju, že jo, ale... Jinak, jako sice jsem jako zbavil jako sebe o překvapení, že jako jak budou vypadat boss fighty s těma... Ježiš, proč furt běží ten krp? Já ho přece nemůžu nechávat za playfood. Teď to tam žere palivo. No a co jsem to chtěl říct? Tyjo. Sakra, sorry lidi, mi to najednou vypadlo, jak jsem tady se koukl za sebe na ten krp, že jo. No. Prostě vlastně, že jsem sebe trošku připravil o překvapení s tím, že jak vypadají boss fighty tady v té hře, jakože v té úplně první hře. Prostě máte tady souboj s drakem, ten je teda nějak v sopce, nebo spíš na obrovské sopce. Pak je tady souboj s pavoučicí, tak ta je v takový obrovský jeskyni, jakože takový její úkryt asi. No a pak je tady opice, Megapithecus, no a ta je trošku jiná svině. Jo, já jsem zapomněl, že ono se s lodí nedá couvat. Takže zase se musím pomalu otočit. Nechci hlavně přijít, no, když přijdu od toho svého parasaura, tak se hloupě nic neděje. Teď já jsem si nazbíral nějaké zásoby těch potřebných bobulí na ty narkotika. Když tak počítejte s tím, že jak budu často mluvit, tak se mi bude vysychat krk a potřebuju se vždycky napít, jo, tak jenom abyste si nemysleli, že to je nějak jako vina něčeho jiného. Jo, a ještě takhle k těm modům, jako nestálo jsem si jich moc, jo. Já vám zkusím, pokud teda mi tady na téhle části nehrozí žádné nebezpečí a já myslím, že asi bude, takže musím někam ke kraji trochu. Tak jako mám tady hlavně módy, které jsou prostě kosmetický. Jako třeba tady mod na, já vám to zkusím ukázat, tady Arsenal Anvil. Tam jsou vlastně meče, pak sekery, klejmory a takhle. A oni ty meče si můžu dokonce ještě na ně udělat nějaký kosmetický vzjev, že budou vypadat jako Frostmourne. Ten by se mi docela líbil, jako by ten armor toho Lich Kinga, ale už si říkám, že by to asi bylo trošku moc. Tak jsem to tam radši nedával. Nejlepší na tom je, že ten kosmetický mod už můžete mít tady ty tři už na prvním levelu. A mám takový dojem, že snad nestojí žádné engramy. Jenom se později musíte naučit tady třeba War Crossbow, dual Sword a tady ty další zbraně, co tady jsou. To jsou vesměs středověké zbraně, ale pak můžete v té jedné kovárně si udělat ještě třeba kované věci, jako na vzhled, že vypadají třeba jako paladinův meč a takhle, jo. Paladinskou zbroj jsem si myslím nestáhnul, nebo aspoň jsem žádnej, nebo jsem aspoň žádnou neobjevil, která by se mi nějak zrovna jakože líbila. To fakt ne, zase takovej fantasta fakt nejsem, abych stahoval nějakou blbinu. Je, já zapomínám, že já tady mám ten krb. Co je tamhle to? Jo, to je šutr. Přemýšlím, že až tady ten další díl budu stříhat, tady ten stream další jako na ty jednotlivý díly, tak tenhle ten díl by mohl vyjít ráno a pak ten další, co bude po něm následovat, by vyšel třeba odpoledne. Abyste jako zase až tak moc o nic nepřicházeli, jako mě přece jenom ten ARK docela baví, takže tak, no. Je! Co to? Co je to? No ty vole. Já jdu pryč. Tyvo, to je nějaký krokouš, ne? Jako já chápu, že ono je to těžká potvora už, ale... Počkejte, já ho schválně zkusím zabít. Pokud to teda uvidím, samozřejmě. Já jsem si dával hlavně záležet na tom, že... Sakra, kde je zás? Jo, bezva. Díky, Parasaurové, aspoň se tím můžu zbavit. Jo, tak tohle je Sarko. Ty vole, tak... Já jsem zabil Sarka a tohle to je ten Sarko, na kterýho tady mám ty... Já vám to schválně ukážu, jo, protože... Tady je jedna věc, že Sarko je... že tady na něj je nějaký skin snad, teď nevím, ne, tady to je na štíty, tak to není tady. To asi bude tady, si myslím. Sedla. Jo, a tady, vidíte, Sarko. Tady taky Sarko a tady Great Eagle. No a teda jak já to teďko vymyslím, tady zase asi bude taky plno žraloků, myslím, tak já se hlavně musím dostat k tomu Sarkovi, abych ho zkusil vybrat. Je, ale já jsem tady mohl to vymyslet ještě jinak. Já jsem tady mohl alespoň nějaký schody na ně tady udělat. No ale to by mi... Aha, hele, tam je další. To už je asi větší. O, do prdele! Ty vole! Ještě že je to jenom... O! Ty vole! Já vás nesnáším, hoši, ty vole, fakt, že jo, ale... Co je zás? Vé? Tady mi někdo něco zničil? Já se hlavně taky ale chci trošku jako, no, se trošku bojím do té vody. Víte co, já tady odložím nějaký ty své věci. Přece jenom... Hnedka o ně přijít by bylo trochu blbý. Dělej, a zpět to tam všechno. Tady to si jako takhle, jo. Já jako můžu kdykoliv tu zbroj zase získat, jo. To není problém, ale jde o to, že pak to stojí hrozný prachy a hrozně moc materiálů. Tak co? Do prdele! Nech mě! Ty vole, zabít to nemůžu ani! Kurva, co je? A teď jsou tady dvě, jo? Nebo ne? No, jsou tady dvě, do prdele! No tak bezva. Tady to budu ale muset hodně sakra udělat, abych tady furt neumíral. Se podívám, jestli tady náhodou někde nemám nějaký schody nebo něco. Tady to je zase skin, to je jenom na zgůlskej teda. Sakra, co já jsem to chtěl teď? Je to nějaký, sorry lidi, že jsem zase takový trochu vynervený, jo, mě to trochu vypadlo. Ale já tady zkusím zabít ty potvory. Je vysoce pravděpodobný, že okamžitě zhebnu, jo, takže jako... A já nevím, tak... Víte co? Já to udělám velice jednoduše. A to jsem zase vrátím. A prostě tam skočím. Tak. No, bez vás zase mě zabili, ale jsou level 4, tak... Minimálně jedna, ale tak... A do prdele. A já jsem ale už zrovna v té těžké zóně zrovna, tak... To není dobrý. Ale naštěstí tady to je hned na začátku. Nebo ne na začátku, ale... Není to tak daleko aspoň. Ale to se samozřejmě ukáže... To vám samozřejmě ukážu v dalším díle, no. Já jenom teda... Ještě přemýšlím, jak já to tak jako na rychlovku udělám s tím... předěláním toho voru. Takže bych tam ale mohl mít aspoň nějakou harpunu nebo něco.